Dámy a pánové, zastupitelé, nepřítomní občané, já vás vítám na 8. zasedání zastupitelstva města Dobřichovice. O návrh usnesení bych poprosil Dana Hamlíka a Jiřího Ruška jako ověřovatele Veroniku Kremsovou a Honzu Ábela a o zápis bych poprosil pana tajemníka Mráze. Upozorňuji, že zastupitelstvo je nahrávané, tak jako obvykle. Dneska tedy bych vypustil bod týkající se dotazů občanů, protože občany tady nemáme. Budou-li dotazy z řad zastupitelů, dal bych to do bodu různé nakonec. Jeden občan tady je pan tajemník, pokud on nemá dotaz. Tak bych přistoupil k tomu, že bychom hlasovali o navrhovatelích, ověřovatelích a programu, tak jak byl navržen. Zeptám se, má někdo nějaký další bod, který bychom projednali? Pokud ne, tak dávám hlasovat o programu tak, jak byl přednesen, respektive rozeslán zastupitelům. Takže kdo je pro navržený program? Děkuji. Formálně jsem to, ale přišel na občan, tak ten bod přeci jenom otevřu. Není potřeba. Zavírám. A program tedy zastupitelstva byl schválen, včetně navrhovatelů a ověřovatelů. Ještě k aktuální situaci. Dneska nám chodily zprávy e-mailem z ministerstva zdravotnictví a ministerstva vnitra, týkající se tedy koronaviru. Jsou zakázaná shromáždění, kde je více jak 100 lidí, ale netýká se to zasedání zastupitelstva. Ta probíhat mohou. Dokonce i když tam je více jak 100 občanů, s tím, že tedy pokud taková situace by nastala, tak je doporučeno obcím zařídit to technicky tak, aby ty občané mohli být odděleni v jiné místnosti, sledovat to například na monitorech, ale aby se zároveň mohli nějakou technickou cestou, to znamená nějakou telekonferencí nebo elektronicky umožnit snášet dotazy a aby mohlo být odpovězeno. Což naštěstí tady tato situace nenastala, takže zastupitelstvo je řádné a v souladu i s opatřeními, které ministerstva přijala. Takže tolik tedy aktuální situace a já bych rovnou přistoupil k dnešnímu pořadu jednání, a sice bodem číslo 3 je schválení veřejnoprávní smlouvy mezi Dobřichovicemi a Lety o spolufinancování akce propojení vodovodu Dobřichovic a Letů. Tato akce už probíhá. V podstatě se blíží ke konci, jsou tam nějaké ještě drobné práce, potřeba udělat začištění břehu Karlického potoka, kde přes jeho koryto vedl Býkov a na straně Letů tam je předávací šachta, takže obecné měření té předané vody. Ještě zrekapituluji, ta akce byla udělána proto z pokudu tedy v první řadě Letů, ale v podstatě je to akce, která je prospěšná pro obě obce, protože v případě výpadku jednoho z našich zdrojů se můžeme napojit na zdroj Letů, které jsou napojeny na pražskou vodu, to znamená, ta jejich dodávka je, řekněme, stabilnější a jistější, na druhou stranu ta voda je dražší, čili v případě, kdy my budeme mít vody dostatek a nadbytek, tak budeme moci vypomáhat Letům levnější vodou, takže je to taková obstranná symbióza. Žadatelé o tu dotaci, to znamená příjemcemi město Dobřichovice, nicméně dohodli jsme se se starostkou celé ty paní Jirkou Tesařovou, že ty podíly na spolufinancování té akce ve výši nějakých, myslím, 900 tisíc zhruba, máte to fotkali v té smlouvě, plus náklady na administraci žádosti dotace, technický dozor a výběrové řízení, to znamená veškeré náklady,
a dával podklady a jednal s projektantem. Paní Tesařová zajistila tu záležitost, takže oni už to schválili, na nás je teďka to schválili také. Zdeňka Kněžková tam vznesla nějaký dotaz, kdyby náhodou došlo k hypotetické situaci, že by nás z nějakých důvodů tu dotaci sebrali. Samozřejmě by se na tom měli opět podílet, takhle, názor by se na tom měl podílet to sebrání způsobem, ale to tam zachyceno není v té smlouvě, je to situace, řekl bych, málo pravděpodobná. Sledy s paní starostkou, řekl bych, že za ně mohu dát ruku do ohně, že pokud by k něčemu takovému došlo, tak bude jednat seriózně a dát nějaký dodatek. Teďka bych to schválil tak, jak to je, protože nebudeme mít smlouvu, tak oni nám zase nemají titul na základě, kterého nám můžou proplatit ten svůj podíl. Takže doporučuji to schválit tak, jak to je navržené ze strany. Tak máte k tomuto bodu nějaký dotaz někdo? A když ne, tak poprosím o návrh usnesení. Zastupitelstvo schvaluje uzavření smlouvy o sdružení zadavatelů mezi obcí Lety a městem Dobřichovice za účelem provedení stavby s názvem Propojení vodovodu Dobřichovice-Lety. Náklady na realizaci stavební akce a všech nákladů s ní spojených, náklady na projektovou dokumentaci, výběrové řízení, administraci dotace a stavební dozor ponesou obě stavby ve stejném poměru. Smlouva je přílohou číslo 1 usnesení. Takže děkuji. Kdo je pro takto navržené usnesení? Děkuji, takže tento bod byl schválen. Tak. Dalším bodem, který máme na pořadu dnešního jednání, je schválení zřizovacích listin základních školy, mateřské školy a základní umělecké školy. Tento bod má tedy vlastně tři podvody, jsou to tři zřizovací listiny. Usnesení bych navrhoval přijmout ne jedno souhrné, ale tři každé té zřizovací listině jedno. Ty zřizovací listiny jsme byli, nebo nám bylo doporučeno schválit nové, kvůli tomu, že došlo k změnám v legislativě, tak jak to chodí pravidelně. Ty zřizovací listiny byly upravovány pravidelně různými dodatky a v podstatě šlo by to řešit dalším dodatkem, ale na doporučení jednak tedy právničky a jednak i našich kolegů na úřadě, kteří se tím zabývali, což je pan tajemník Mráz a paní inženýrka Homolová, kterým tímto velmi děkuji, protože se s tím strávili poměrně dost času přípravou těch zřizovacích listin, tak v podstatě jsme udělali takové úplné změní formou nové zřizovací listiny, aby tam nebyla zřizovací listina plus x dodatku, bylo by to nepřehledné. Komentáři, který jsem tedy rozesílal ještě dodatečně, tak trochu na poslední chvíli jsme si vyžádali takové vysvětlení od právničky paní doktorky Chudomolové a zároveň jsem prosil paní kolegyni Nulovou, aby to ještě komentovala. Myslím, že ten, respektive takhle zeptám se, kdo ten mail neměl možnost číst, tak bych to když tak nějakým způsobem uvedl. V případě bych požádal pana tajemníka Mráze. Snad takové nejdůležitější, proč se to schvaluje, nebo jaké jsou tam změny. Jsou tam změny v nakládání, v právech a povinnostech týkajících se svěřeného majetku. A tam se vlastně ty zřizovací listiny liší základní a mateřské školy versus základní umělecké školy, protože tu základní školu a základní školu a mateřskou školu podporuje město pravidelným ročním příspěvkem, zatímco základní umělecká škola tak v podstatě si hospodaří s prostředky
které dostává od státu a které vydělá nějakým způsobem do školné, a systém tedy není podporován, vyjma toho, že je to rázově třeba město tak přispělo na klavír, si pamatuju, a na takové větší věci, ale není to pravidelný příspěvek. A zároveň město přispívá samozřejmě na budovy a tohle, ale jak základní umělecké školy, tak ostatní škol. Takže nakládání s tím majetkem, to je gro toho, co vlastně je obsahem těch nových zřizovacích listin. Pokud je takto schválíme, tak svým způsobem radě bude určitá formální práce, což je schvalování vyřazení majetku, čemuž už nebude moci, nebo nebudeme moci přistupovat k českým majetkům, ty školy budou hospodařit sami, evidentně si ho vyřazovat sami. Teďka jednou zhruba za čtvrt roku rada schvalovala vyřazení nějakých pomůcek, který stejně zpravidla nic nevěděla. Tam byla nějaká zajímavá jako položka, která se nám nezdala, tak jsme vznesli dotaz, ale většinou to bylo stejně na návrh těch škol. Takže tolik asi k těm zřizovacím listinám, samozřejmě podíleli se na nich i na jejich přípravě jednotlivý ředitel, respektive paní ředitelky a pan ředitel. Tak až poprosím, kdo by je přišedší, aby jsme mi tady upsali. A dávám prostor pro dotazy k tomuto bodu. Tak já k těm zřizovacím listinám samotným nic nemám. Jenom mě napadlo, že vlastně v té zřizovací listině je tedy informace o učební závěrce, kterou ty jednotlivé školy dávají do konce roku jakoby obci. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli třeba finanční výbor tu účetní závěrku za to předchozí účetní období nějakým způsobem třeba kontroluje, nebo jestli se tomu někdo nějakým způsobem věnuje, případně, že třeba ta praxe mohla jakoby nastat, že třeba ten finanční výbor se na ty účetní závěrky těch škol jen tak jako trochu podívá. Podně. To je skoro, tady přece do finančního výběru. Minulý rok jsme to ještě určitě neviděli, minulý rok před ten rok předtím si nejsem jistý, ale diskutovali jsme to s auditorama, jo. Je to asi, tak já mám pocit, že teďka ty poslední dva roky, jako letošní rok jsme určitě neviděli, minulý rok asi taky ne, ale předtím vždycky jsme, tak auditoři to prohlížejí, kontrolují a vyptávali jsme se jich na věci, jestli tam jsme měli nějaký problém, jestli tam něco probíhlo jako problematický, a oni teda auditují, nebo minimálně se do toho poukají, jestli vydávají klasický výrok, ale určitě to prověřovali auditoři. No. Takže teď dva roky jsme to neviděli, ale předtím jo. Takže tady dotaz mohlo by třeba se to dělat nějakým pravidlem, že třeba ten finanční výbor jednou do roka třeba to provede tu kontrolu těch finančních výkazů, nebo nějak jako, bez to v patrnosti, nebo... Jo, dobře. Jsou nějaké další dotazy? Pokud ne, tak poprosím po jednom do jednotlivých usnesení o přečtení návrhu a dávám. Takže první návrh. Zastupitelstvo schvaluje zřizovací listinu základní školy Dobřichovice. Zřizovací listina je přílohou číslo 2 usnesení. Takže kdo je pro takto navržené usnesení? Děkuji. Někdo proti? Zdržel se? Usnesení bylo přijato. Další návrh. Zastupitelstvo schvaluje zřizovací listinu mateřské školy Dobřichovice. Zřizovací listina je přílohou číslo 3 usnesení. To je pro takto navržené usnesení. Děkuji. Nikdo proti? Zdržel se? A třetí listina. Děkuji. Usnesení bylo přijato. Zastupitelstvo schvaluje zřizovací listinu základní umělecké školy Dobřichovice. Zřizovací listina je přílohou číslo 4 usnesení. Kdo je pro takto navržené usnesení? Někdo proti? Zdržel se? Není tomu tak. Děkuji, usnesení bylo přijato. Tak, dalším bodem je
schválení rozpočtového opatření číslo 3 pro období 1 až 12 2019 bez skutečného stavu hospodaření. K tomuto bodu se v podstatě váže úvod následující, jimž je schválení hospodaření města za rok 2019, který vlastně se schvaluje vlastně totožná tabulka, nicméně s jiným názvem. To rozpočtové opatření, posílal jsem vám v komentáři, celkově rozpočet příjmy byly o něco větší, konkrétně o 287 milionů, výdaje byly téměř přesné, 862 tisíc konkrétně nižší, nicméně některé paragrafy nebo dílčí paragrafy byly mírně překročeny, proto tedy bychom měli přijmout to rozpočtové opatření, aby se ten rozpočet narovnal na stav k 31.12. Posílal jsem tedy v komentářích ty body, nebo komentoval jsem ty body, kde došlo k nárůstu výdajů. Zejména to bylo tedy o mateřské školy, kdy jsme realizovali projekt Zahrada smyslů, nevím, jestli jste byli někdy někdo se podívat, docela hezké jsou tam takové zahradní stavby, částečně vytvořené z živých kmenů vrb nebo čeho to je. Navrhoval to pan architekt Letler, což je docela místní člověk, ale kapacita v oblasti zahradní architektury, takže to je navýšení v tomto směru. Podobně na tom byla knihovna, kde jsme dostali nějakou dotaci na nový software, to byl vlastně navýšen ten paragraf. U paragrafu 34.19 došlo k navýšení z důvodu části grantů z jiného paragrafu, ale my právě granty pro větší přehlednost schvalujeme jakoby na jednom paragrafu, ale pak je rozhazujeme do dvou nebo do tří, a sice na kulturní a do kulturní a sport. Ale schvalujeme to bude, protože to je vlastně formální přesun po schválení letošního rozpočtu, kde vlastně to členění už nemáme tak podrobné, tak si domnívám, že to je pod jedním paragrafem a už touto změnou nebudeme natolik, bych řekl, zužováni. Co se týká, paragrafů, kde to jsou technické služby a úřad, tam došlo k nárůstu a něčím způsobem vlastně i knihovny, k nárůstu mzdových prostředků oproti mému odhadu. Jaksi zaměstnanců, tam jsou tabulkové záležitosti, ale ty tabulky já dostávám z pravidla až, až začátkem ledna, většinou s tím nepospíchají, zatímco rozpočet jsme spalovali loni už vlastně v prosinci předchozího roku, takže ještě jsem nevěděl ty čísla. Něčím způsobem je to dáno třeba u toho úřadu, tím, že se tam nakupoval nějaký licence k softwaru a další věci. Tak to je asi tak komentáře, teďka spíš dám prostor vás, tak vám, kdo máte k tomuto bodu nějaké dotazy. Jenom zmítím, nyní bych jsem si nechávala teda upřesnit tu položku paragraf 6.1.7.1 státní správa, kde je teda zhruba o milion víc, než byl předpoklad, ale vlastně pán starosta nebo Petr to jako vysvětlil, takže nějakým způsobem ty ostatní jsou spíš formální, jsem závislý. Ještě teda jednu položku, kterou jsem si nešel, kterou upozornila, aby to bylo úplný, dneska paní účetní, už jsem to ani neposílal, myslím, že to tady řeknu, je ta půjčka Maskáličtěnsko, který nám to ještě nevrátil, já to kurvuju, a takže by to mělo být zhruba do měsíce zpátky a to 350 tisíc, že toto bude v podstatě ještě nižší. Bude to teda příjmem letošního rozpočtu, ale je to věc, která spadá do toho loňského. A to se projevuje na tom paragrafu právě toho úřadu. Já nemám dotaz, jenom spíš konstatuju, možná by to mělo zaznít,
A to, že jsme přeplnili příjmy zhruba o 3 miliony korun, tak je efekt dvou rozdílných tendencí. Jednak se mimořádně ve velkém množství přeplnili daňový příjmy. A to víc než vykompenzovalo to, že jsme vlastně neprodali ty pozemky, s kterými ten rozpočet počítal. Tak to možná jenom jako konstatuju, protože ty pozemky nám zůstaly, když se situace zlepší, tak je můžeme zpeněžit v budoucnu. A loni nám vlastně na základě celkového ekonomického vývoje v celé zemi neskutečně foukl vítr do plachet v těch daňových příjmech, které víc než vykompenzovali ten výpadek příjmu za ty pozemky, které jsem chtěl jenom podotknout. Ještě vlastně bych k tomu měl jedno doplnění, jednu věc, Petí tam mám v tom komentáři, jak jsem tady nezmínil, dali jsme více než 1,5 milionů za výkup těch chat, což je položka paragraf územní plánování, územní plánování a týká se to nákupu a prodeje nemovitostí a pozemků. K tomu, co řekl Láďa, obávám se, že letošní rozpočet, který byl záměrně tedy schválený jako schodkový, protože jsme si dělali určitou rezervu právě na větší investice, které nás čekají, letos by to měla být, mluvili jsme s panem architektem Hájkem a vypadá to, že v létě bychom měli začít stavět přístavku školy, a takže výdaje budou určitě letos vyšší než příjmy, ale máme tam nastřádáno a bohužel teďka v souvislosti s koronavirem asi ekonomika se zpomalí, takže ty daňové příjmy se bojím, že budou vyšší než ten odhad, který jsme měli na základě předchozího vývoje. Činili jsme ho tedy v přípravě rozpočtu na rok 2020 v prosinci. Tolik ještě komentář, ale myslím si, ano. Jako paradoxně možná to nebude až tak dramatický, protože minimálně ta spotřeba domácností zatím jako roste, jo, a největší podíl, jako paradox, takhle, teď momentálně to je paradox, jako, že já bych jako roku 2020 se ještě nebál, protože největší položka jako je nadřízený hodnoty, jo, a já si myslím, že to prostě bude, jako, že ten nadřízený hodnoty bude, takže samozřejmě uvidíme, jak to bude na té straně při daně z příjmů. Závislá činnost taky bude, protože se přidalo státním zaměstnancům, takže jako jediný propad bude asi na daně z příjmů fyzických osob a právnických osob a to uvidíme. Jo. Ale to paradoxně tím, jak oni udělali směs rozpočtu vyloučených daní, tak nám to DPAčko může vyhovovat. Jo. Otázka je, co se bude dít potom v roce 2021. To nevím, to samozřejmě může být celková recese a to potom budou všechny. Tak děkuji. Nejsou-li další dotazy a připomínky, prosím o návrh usnesení. Zastupitelstvo města Břichovice schvaluje rozpočtové opatření číslo 3, změnu rozpočtu pro období 1 až 12 2019 v předložené struktuře. Rozpočet města upravený na základě tohoto rozpočtového opatření přílohou číslo 5 usnesení. Takže kdo je pro takto navržené usnesení? Děkuji. Někdo proti? Zdržel se? Není tomu tak, usnesení bylo přijato. Děkuji. Dalším bodem je schválení hospodaření města za rok 2019. Tam, jak jsem jich řekl, v podstatě jde tutéž tabulku, pouze s jiným názvem a schválujeme tedy souhrně hospodaření za rok 2019. Sám vlastně nerozumím, proč se to dělá tak na dvakrát, když by se to dalo schvalovat jednou. To nemá co na tom dát logiku, v podstatě jde o to, že vlastně to rozpočtové opatření nastavuje příjmy a výdaje na skutečný stav, takže se musí schválit to rozpočtové opatření, aby se schválilo to, jak to má vypadat a následně se schválilo to hospodaření. Já nevím, na příští zastupitelství, až budeme mít audit, tak budeme schválovat ještě hospodaření, budeme na tom schválovat i klasické výkazy s tím spojení, jo. Takže vlastně to je jenom formalisticky vždycky. Petr se nad tím diví každý rok, ale je to prostě proto, že to je formálně schválení na skutečný stát. Když to mám schválený jako to rozpočtové opatření, tak pak následně schválím ten výsledek hospodaření jako celek. Děkuji. Jsou k tomuto bodu nějaké dotazy? Není tomu tak, poprosím o návrh. Zastupitelstvo schvaluje hospodaření města za období leden až prosinec 2019. Tabulka hospodaření města je přílohou číslo 6 usnesení.
Takže kde je pro takto navržené usnesení? Děkuji, někdo proti? Zdržel se? Není tomu tak, takže usnesení bylo přijato. Děkuji. Nějaké rychlé zastupitelstvo dneska. Což jsem rád, kvituju to. Dalším bodem je schválení obecně závazné vyhlášky číslo 1/2020 o stanovení systému shromaždění, sběru, přepravy, třídění a využívání a odstraňování komunálních odpadů a nakládání se stavebním odpadem. Tuto vyhlášku jsme schválili relativně nedávno, tuším, že to bylo v roce 2017. Došlo tam několika drobných změnám, proto je třeba vyhlášku aktualizovat, mohla se schválit dodatek, podobně jako jsme mluvili, jak jsem hovořil o zřizovacích listinách, tak nám přijde lepší schválit úplné změní nové vyhlášky, aby tam nebyly nějaké dodatky a doplnění, novely, změna je zejména v tom, že vlastně letos, od letoška tady město má povinnost likvidovat nebo zajistit likvidaci i použitých potravinářských olejů. Zároveň jsme přidali další komunitu, kterou už nějaký čas sbíráme, a to jsou plechové obaly, jsou dva kontejnery, pokud se nemýlím, tak celá to funguje a zvažujeme o přidání další. Ty oleje by měly být zhruba teďka někdy od nejbližších dnů. Objednávali jsme kontejnery, bohužel teďka v souvislosti s, aspoň se dneska mi vyplovala jednotelka té firmy, že nemají dodávku ještě nových nádob, takže se možná nějaký týden zpozdí, nicméně během března by měly být umístěny zatím na dvoře městského úřadu a na sběrném dvoře kontejnery nebo nádoby na ty oleje. Jinak tam mluvím v zásadě té vyhlášce nejsou nějaké zásadní změny. Výjima jedné drobnosti, respektive dvou drobností, najednou, myslím, že jsi upozorňovala ty Zdeňko, vypustit tam, než je nebezpečný odpad se odevzdává nebo sbírá na tom běrné moře, to je správně, možná nezbírá, takže to jsme vypustili. A ještě bych tam navrhl udělat drobnou úpravu, sice vyhnout se tam nebo vyvarovat se slova kompostárna, protože my na našem sběrném místě, protože to není certifikovaný sběrný dvůr, ale pouze sběrné místo, tak nemáme ani certifikovanou kompostárnu. To znamená, jak jsem založil, poprosím pana tajemníka, jestli tam máš tu formulaci. Původně bylo uvedeno, že se hydrologický odpad odpadového původu odkládá do kompostárny, teď se jedná o vyhrazenou plochu na sběrném místě. Tak. Jo, čili je to hned v druhém paragrafu. Další nádoby na třídění odpad, biologický odpad odpadového původu, a tam je individuální sběr, a nebude tam kompostárna na sběrném místě, je tam vyhrazená plocha na sběrném místě v ulici 5.5. Čili návrhu s tímto, s touto drobnou změnou tu vyhlášku přijmout. Zdeňka Klinková, ještě se mě? Paragraf, ne, je to paragraf? 3.3.2. Pardon, článek 3.2, omlouvám se. Článek 3.2. Tak další, dole, další nádoby. Tak a Zdeňka ještě v souvislosti s tímhle bodem mě psala dotaz, jestli víme konkrétně, kde končí tříděný odpad. To znamená konkrétní společnost,
nebo místa, kde je ta surovina zpracována. Ano, to máme ve výkazech, které vlastně získává od těch odpadových společností a v papír konkrétně se, se zpracovává v nějaké společnosti Safe SRO, sklo společnosti ATM Příbram, plast zase v té společnosti Safe a tak dále. Kdybyste chtěli, tak můžu možná o tom vznikat, nebo o tom někdy se zmínit v informačním listě, možná v tomto to už nestihnu, protože jedu do, doufám, ne koronavirem, spíš nejenom v Španělské, ale příště bych to zmínil, to nějaký článeček o odpadech. Jinak samozřejmě se začlenili v tom systému EcoCom, kdy vlastně za každou tunu nebo kilogram z sebraného skla, papíru, plastu, kovu dostáváme nějaké bonusy vyjádřené v penězích, to znamená ty peníze za třídění se nám vrací do obce, je to tuším nějakých 800 000 ročně. Jestli si vzpomínáte na rozpočet, zároveň tedy sbíráme použitý textil, to jde do Diakonie Evropov. Teďka budeme teda odevzdávat ten olej, nějaká společnost Černohlávek, SRO a jsme zároveň jako EcoCom také ještě Elektrovin a Asekol. Asekol to jsou baterie, možná drobná elektrozařízení, Elektrovin to jsou lednice a větší spotřebiče. Takže jako v tomto směru chci všem zákonným povinnostem jsme dostali a snažíme se to postupně ještě vylepšovat. Byl tam ještě námět od Zdenky, jak si udělat víc stanovišť na podzemní kontejnery a udělat něco se stanovištěm a těm zaparkem. Tam je situace komplikovaná, že ten pozemek za parkem bohužel není náš. A souvisí s ním teďka Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových křižovník. Pokud by se podařilo časem aspoň část toho pozemku, to znamená komunikace a jejich hranice získat, tak by byl samozřejmě pro. V současné době něco takového udělat nemůžeme, ani do toho nějak stavebně zasahovat. Takže tolik těm dotazům. Možná těch pár věcí doplním. No, za prvé teda ta poznámka se týkala těch nebezpečných odpadů, na kterých bychom museli mít povolení od kraje, kdyby to v té směrnici bylo na rozdíl od toho běžného odpadu, nebo pokud je to jenom pro potřeby občanů, tak se na toto povolení vůbec vlastně nestavuje, nebo nemusí být. A potom teda, co se týče to, té další věci, mě zajímalo, kde ten odpad končí, jako hlavně z hlediska třeba motivace těch lidí, co třídí, protože vlastně často vznikají různý fámy, že se to vlastně netřídí, že se to vyhazuje, že je to zbytečný a tak dále. A protože to odpadové hospodářství každého kraje je trošku jiný, tak si myslím, že by to třeba lidi docela zajímalo. A vím, že v těch informačních listech se většinou skupírovává pořád ten stejný článek každoročně, tak třeba by se to mohlo trochu oprášit a jako napsat, že to opravdu jako ten odpad každý konkrétní někde končí a někde se teda využívá. No, děkuju, budu mít aspoň téma na článek. No a pak teda ještě trošku úprava, nebo takhle já nějak nevolám, zvlášť po podzemních kontejnerech, já jsem otevřela to téma, který teda končí na tom pozemku, který není náš, jo, ale vlastně ta situace je dost u toho sídliště dost jakoby nešťastná a lidem to tam strašně vadí, cítí se, jakoby to byly nějaký podřadní občani, protože se tam shromažďuje hromada odpadu. Teďka ten odpad vlastně ty kontejnery jsou umístěny tak, že jsou z té hlavní silnice pražská, takže řada lidí, kteří vůbec třeba tady nebydlí, tak tam ty odpady se zaváží, protože je to při cestě. To je jedna z takových jakoby nevýhod, že to vlastně pak spadá na bedra obce. Druhá věc je, že ty kontejnery jsou někdy teda v katastrofálním stavu, v tom by s tím by se asi dalo něco dělat, že aspoň třeba rozbitý bezvík a podobně by se možná mohly občas vyměnit. A nějakým způsobem, nevím, jestli třeba s těma lidma nekomunikovat, jestli si třeba nepozvat do rady zástupce nějakého z těch bytovek, určitě by se někdo našel, aby třeba prezentoval nějaké nápady. Já jsem třeba slyšela, že oni by si představovali, že by těm těch kontejnerů bylo mít a měl třeba každý nějak před domem, jo, nebo třeba by se nějaké řešení
by našlo. No. Každopádně oni to třeba nevědí, proč tam takový důvod je a připadá jim, že jsou jakoby zanedbávaný, že vlastně se ho, že tam hází všichni odpady a no, tak, takový námět, že možná pozvat si nějakého zástupce z toho sdružení nebo předsedu vlastníků, sdružení vlastníků STVčka a třeba to s tím projednáno. No. Jestli třeba by se nenašli zatím nějaký jiný cesty. Místa určitě se nenajdou, protože vlastně pozemek celý je vlastně od zásady Karlínského protoku ke zdi parku je ve vlastnictví toho ÚZSVM a souvisí se s nimi křižovníci. My jsme tam žádali, aby tady byl pan doktor Kratochvíl, tak bych o tom poreferoval jaksi do hloubky a jenom v krátkosti. My jsme do toho vstoupit, protože právě z těchto důvodů se nás to týká. Jako vedlejší účastníci, myslím, že jsme to tady i řešili na zastupitelstvu, bohužel soud vlastně naše vedlejší účastenství v tom sporu zamítl, takže nicméně spoustálí sledujeme a pan doktor Kratochvíl, jak si k tomu soudu občas zajde, nebo náš právník, abychom měli informace, nebo se informujeme, té vrámčí, co zastupuje právě ta sdružení vlastníků ve sporu s těmi křižovníky a protože tam vlastně se soudí nejen ten úřad pro zastupování, ale i vlastně ty vlastníci těch domů. Takže ty spory sledujeme, zatím tedy poslední instanci vyhráli křižovníci, ale pokud jim tak tam je odvolání. Za ten námět děkuju. Já se první poptám kolegyně Mohlovy, která tam vidí, jak to vidíte určitě. Ani Martin Pásek, to jste říkal, že to bude už to, že nebo s Martinem Pásek. Martin Pásek taky vlastně vydáme relativně často. Nebo za nás třeba kandidová paní Gavriňová, ta určitě by taky k tomu měla co říct. Jsem s paní Gavriňová, já jsem dneska pohledal. Dobrý, tak děkuji za tyhle připomínky na článek, se chystám asi tady v novém čísle a poprosím o návrh usnesení Dana Pavlíka. Zastupitelstvo schvaluje obecně závaznou vyhlášku číslo 1/2020 o stanovení systému shromažďování, sběru, přepravy, třídění, využívání a odstaňování komunálních odpadů a nakládání systémem odpadem. Závodce s drobnou úpravou článku 3 pod 2 proti návrhu. Konec závodky tečka. Vyhláška je přílohou číslo 7 usnesení. Děkuji. Kde je pro takto navržené usnesení? Je nikdo proti? Zdržel se? Děkuji, že Pavla jedna se zdržela, ne všichni proti. Usnesení bylo tímto přijato. Tak, posledním bodem dnešního programu jednání je dražba chaty číslo vedeční 0348 v ulici na Vyhlídce. K tomu snad krátký úvod. My jsme v minulém roce koupili na tom pozemku dvě z šesti chat. Sice chatu od pana Skoupila a od pana Svatoše. Obě jsou tedy již pronajaty ty chaty. Jedna GDPR, nicméně obě jsou už pronajaty, najdete to v usnesení rady. A to další tři chaty jsou... Další tři chaty jsou, jak se obývány nebo využívány nájemci, kteří řádně platí nájemné. A poslední chata paní Smělé, tam je situace taková, že ta chata je tedy ve velmi špatném stavu. Paní Smělá dluží městu za nájem pozemku. Město proto již v loňském roce podalo žalobu na vypovědělo smlouvu a podalo žalobu na vyklizení a odstranění té chaty, což má dle smlouvy ze zákona právo. Bohužel paní Smělá zároveň se ocitla v exekuci a veškerý majetek, včetně té chaty, která je na našem pozemku, je nabízen dražebním prodeji. A to je předmětem toho našeho bodu.
usilovat z mého pohledu to, aby ta dražba byla zrušena, protože hypoteticky může nastat situace, že tu chatu koupí někdo, kdo potom vlastně bude město svým způsobem moci držet v šachu, protože bude mít opět nemovitost na našem pozemku. Byť, a to máme věci potvrzeno od našeho právníka, my nejsme povinni s novým vlastníkem uzavírat nájemní smlouvu. Takže by měla stavbu na cizím pozemku, v zásadě by tam neměla ani přístup. Ale z nějakých spekulativních důvodů by to někdo mohl učinit. My jsme učinili právní krok k tomu, aby ta dražba byla zastavená. V první řadě jsme vyzvali s pomocí našeho právníka, toho dražebníka, aby dražbu zastavil, uvědomili jsme exekutora o tom, jaké tam jsou právní vady. To znamená, že ta paní směla je naší dlužnicí a my se s ní soudíme o to, aby se tam odstranila. Zároveň na návrh našeho právníka jsme podali návrh na zastavení dražby a změnu exekuce na insolvenci. Teď se pouštím do protože doufám, že to vysvětlím správně. V tom insolvenčním řízení práva dlužníků nebo nás jako dlužníka jsou silnější, než když to probíhá exekučně. A my tu exekuci v podstatě bychom mohli zastavit, byl utvořen nějaký věřitelský výbor a tam bychom mohli s nás nebo lépe uplatňovat ty argumenty, že je to na našem pozemku, to znamená, nemá smysl to prodávat nikomu jinému než nám a podobně. Takže já doufám, že do data té dražby, jak si toto bude akcentováno, dražba bude zastavena. Dražba musí probíhat nějak 19. nebo 20. března. To jsme podali už před několika dny a jak si běží to. Nicméně tento bod jsme na doporučení právníka pana doktora Kratochvíla, který mi v těchto majetkových věcech pomáhá, v podstatě zařadili, aby to město v případě, že by všechny tyto kroky selhaly dražby došlo, tak aby město se jí mohlo účastnit za předpokladu, že by tam vlastně byli nějací další zájemci. I tak my vlastně tam můžeme vlastně jenom dorovnávat, pokud bychom se účastnili, a pak můžeme využít. V podstatě bychom ani nemuseli se té dražby účastnit, ale pak bychom nemohli to sledovat, protože ta dražba probíhá elektronicky, aby jsme neviděli, kdo kolik přehodil či přihodil. To znamená, v podstatě je to proto, toto usnesení navrhuji proto, aby jsme se jim mohli účastnit, byli informováni o věci a využili pak svého předkupního práva v případě, že by to někdo přeci jen vydražil. Podotýkám, že tato situace je, doufám, nepravděpodobná, protože pomocí těch instrumentů insolvence se nám podaří tu dražbu nastavit, ale kdyby přeci jen ne, tak zase máme možnost ještě tu chatu získat jiným způsobem, a sice pomocí toho předkupního práva. Tak tolik komentář k tomu bodu a máte-li dotazy, je to trošku zamyklý téma, tak prosím, ptejte se. Takže vy se nebo nebude vlastně dražit, nebo? Neměli to. A když ale to nikdo nekoupil, nevydražil, tak my nemůžeme uplatnit předkupní právo. Protože teď je otázka, jestli to nekoupit, v okamžiku, kdyby nikdo nedražil, tak tam prostě nedat garanci. Tam je to ještě na zvážení jaksi s právníkem, ale tam, pokud by to nikdo nevydražil, tak by se to musela opakovat. Naběhne další čas a v mezidobí proběhne soud, který má v podstatě nikdy krátce po té dražbě proběhnout a já věřím, že jak si máme všechny argumenty pro to, že soud nařídí paní Smělý stavbu odstranit a k další dražbě tím pádem už nedojde, protože my bychom to právo potom vehementně vymáhali nějakým, řekněme, příkazem k odstranění, ale jsou to věci, které si operativně konzultuju s právníkem. Tady v podstatě je to jakýsi mandát, kdyby se situace nevyvíjela dobře. Tak jak o tom přemýšlím,
účastnit, teda naopak to usnesení zní, že se jí budeme jako účastnit. Ano, budeme účastnit, ale navrhuji nepřihlazovat, pouze jenom sledovat, abychom viděli, kdo to za kolik vydraží, protože ti dražící si to uvidí. A bude mít předchutní právo, tady jako tak, že my to nepotřebujeme vydražovat. Takže se může stát, že to jako se nevydraží a potom proběhne asi nějaký nový kolo s nějakou nižší cenou. O tomhle, pokud by do té doby neproběhla ta insolvence, tak je velká šance, že než proběhne další kolo, tak už bude zrušená tou insolvencí, případně tím soudem, kdy soud nařídí paní Smělý stavbu odstranit. Jo? Je nepravděpodobný, že by ten dražebník stihl, jak udělal další kolo, tak rychle, a neproběhlo jedno z tohohle. Já se domnívám, že dokonce ta insolvence by to měla nastavit ještě předtím, než nastane tahle dražba toho 19. Takže ono lze se účastnit dražby jako pasivně, jestli člověk do toho přihlásí. Je tam potřeba zaplatit nějakou jistotu, která je rána. A to jsme připraveni, už jsme se tam nějakým způsobem zaregistrovali, toto odsouhlasíme, tak se tam přihlásíme. Z toho usnesení jakoby vlastně není patrný, tím štopádem, jako tam není daný ten strop, do kterého to draží, takže možná ještě to trošičku přeformulovat. Já si můžu doplnit, ale určitě nemůžeme napsat v zápisu jakýkoliv strop. A ani byste neměli naznačovat, že bude pasivní. No. Čili já si myslím, že je dobře to napsat tak, jak to je, protože my víme, jak je to myšlený, to účastní neříkáme, že chceme koupit, ale navenek to může vyznívat, že to je plnohodnotná účast ze všech všude, včetně přihazování. Jenom v této věci bych navrhoval zveřejnit záznam z tohoto zastupitelstva až podat do dražby, respektive, aby ani to nebylo občany teda poprosím a věřím, že jaksi je to tady jde, nezvědou informovat o tom, co se tady takže pokud nejsou další dotazy, poprosím o přečtení návrhu usnesení. Zastupitelstvo schvaluje účast města Dobřichovice i čel 241-181 za sídlem Vítova ulice 61-252 Dobřichovice v elektronické dražbě objektu rodinné rekreace číslo evidenční 348 zapsané na LV 1332 pro město a katastrální území Dobřichovice. Děkuji. Kdo je pro takto navržené usnesení? Je někdo proti? Zdržel se? Není tomu tak, takže děkuji, usnesení bylo přijato. Tímto tedy je program dnešního zasedání naplněn. Ještě než jej ukončím, tak dám prostor, že jsem slíbil, občané tady nebyli na začátku, takže jsme začali neprodleně, teďka tady vidím tři občany a hlásí se pan Jiří Havlík, takže dám prostor ještě ke krátké diskuzi. Já mám do různého, protože jsme průběžně Petra uháněli, že by bylo dobře zavést, řídit aplikaci pro možnost hlášení závad v Dobřichovicích určitou jednoduchou formu, jak uplatnit takovou možnost, tak jsem chtěl jednak Petrovi poděkovat, že město, panu tajemníkovi, že město tuto aplikaci uřídilo, a protože je to úplná novinka, která byla před pár dny zveřejněna, tak jestli byste mohli, pánové, trochu ji okomentovat, říct to něco bližšího, jak to bude fungovat a podobně. Jasně. V tomto případě požádám pana tajemníka, který to měl na starost, a jemu děkuji. My jsme jednali se společností Neogenia, která vlastně v Čechách všechno je projekt Zmapuj to, a toto je jedna z aplikací, kterou Zmapuj to nabízí. Funguje to tak, že občan vidí něco, co se mu nelíbí, pošle, vyfotí, pošle na centrálu společnosti Neogenia, ta to profiltruje tak, abychom nebyli zaplaveněni za plévy, mění nesmysly. A v tu chvíli přijde tento podnět k nám na úřad a my ho zpracujeme, vyřešíme, dáme občanovi informaci o tom, že je podnět vyřešen. Dalšími aplikacemi potom byla komunikace s občany napřímo. V tuto chvíli tyto aplikace od společnosti Neogenia nemám v úmyslu využít. Za prvé uvidíme, jak se bude v uvozovkách chytat tato aplikace, a za druhé pro komunikaci s občany.
ještě upřesním to, co se objevilo na webu ven, tomu, že tam máme jiné aplikace, tak společnost Neogenia pracuje na tom, aby tam ten odkaz byl výraznější a řekněme smysluplnější, protože je tam pouhý odkaz, který nepůsobí úplně dobře, jsme si to uvědomili. Stejně tak bylo asi dobře napsat tomu pár vět do informačního listu a počítám s tím, co to bude fungovat. Tomáš? Tady jsou takové, že to určitě jako skvělý nápad. Já jsem se jenom chtěl zeptat, jestli v průběhu vyřizování toho podnětu to bude jako transparentní pro občany, nebo i v případě podání toho námětu, jestli je to zároveň jako být transparentní pro občany, že to toto podnět tohoto typu nebo ten problém byl vznesen vůči městu a v jakém stádiu vyřizování to je, nebo je to vyložené jenom pro vás jako pro městský? Transparentní myslí, že to bude? Že by to bylo viditelný. Viditelný pro ostatní občany, že třeba tenhle konkrétní problém. Je tam tlačítko přijato, řeší se, vyřešeno. To znamená, v tu chvíli, pakliže dojde k řešení problému, tak se odklikne vyřešeno a občan dostává informace o tom, že je problém vyřešeno. No, ale když tam budu chtít zadat nějaký problém, tak jestli tam bude tabulkou věcí, které jsou jakoby řešení třeba, abych tam nepsala znova jako 10 dalších lidí to samé. To už by měla filtrovat Neogenia, která přes toho to jde. Nicméně to byla spíš otázka na to, jestli vystíraní na ulici přijdu vyfotit pošlou, ale když kolem stejné díry bude někdo jiný, tak jestli ty aplikace je dohledatelný, jestli ten problém už je uplatněný, jestli zůstává na tom, že každý uplatňuje úplně individuálně a vy ho dostanete buď 10krát, nebo ho zpracovatel vyfiltruje, protože to bude fotografie ze stejného místa a ona pošle jenom jednou teoreticky, ale spíš obráceně, jestli občani můžou vidět, že někde byl uplatněný problém a tudíž ho neuplatňuje znovu. Já se domnívám, že na té aplikace to je tohle vidět, že tam je se vlastně jiný kompromis. Já mám představu, aby se práce tak, to protože jinak samozřejmě se to dá těžko říct, jestli dva lidi myslejí tu samou věc. Když jeden pošle fotku a druhý to popíše slovně, tak tam jako není úplně podle mě jednoduchý říct, že je to úplně stejná věc, ale aspoň takhle, když si to tady rozkliknu, tak je tam nějaký proklik na mapu, kde jsou prostě popsané ty věci. Čili možná si řekněme, pojďme to zkusit vyzkoušet, sledovat a pak se ptejme, jestli to třeba lze nějaký míře rozšířit, nebo jestli je to takhle pevně dáno a podobně. Takže rozhodně díky za start tohoto produktu a zkusme si ho. Takže díky. Tak jsou nějaké dotazy, ještě další? Ještě nemůžu. Je něco novýho, kolem se, že docela podjezd ve Šumarech. Ještě tam není ani Uberonka, vidíte, s tím jsme měli nějakou fotku.
podmínky. A jak to bude čí počasí, tak mám objednanou jednu velkou ortofotomapu, pak pár pěkných snímků, panoramatický Jindřichovy z výšky. Takže jakmile bude mít dispozice objednaný, tak je tam dáme. Ale když to bude dřív, tak budeme jen rádi, jo? Ale teďka jako ta příroda není štěstí, jak jsme to mali poznat. Takže já to pamatovám, je to objednaný, objednávka odeslám. Takže pokud nejsou další dotazy, tak já ukončuji toto rekordně rychlé. A paní Jarošková. Já bych měla několik věcí, když se teď mluvilo o tom leteckém snímku, tak já bych chtěla požádat, my máme v infocentru mapu do Křichovic, jestli by bylo možné ji aktualizovat, protože tady třeba tento prostor je tady ještě jako statek. A když lidi se tam ptají na něco, co se týká tady, tak se nám to dost těžko vysvětluje. Není ta nová tady ta nová zástavba tady. Pak druhou věc, velice teda děkuji za to řešení těch odpadů. Že já jsem velice zásadní přijíč odpadů, takže jsem ráda, že je tu na Tykovi, že tu bude na ten olej. I jsem si říkala, jestli by třeba nebylo dobrý udělat pro lidi takovou nějakou přednášku nebo besedu, co kam by měli dávat, protože já osobně třeba mám problém s alobalem nebo třeba s papírem pod másla. Alobal ten zrovna patří do těch kovů. Ale třeba papír od másla, nebo... Jo, to je nebo, to je bohužel z čistého odpadu. Čka od jogurtu, nebo takovýhle věci. Čka od jogurtu, to je kov, ale bohužel od másla tam zatím to třídit nejde. Jo? To je prostě sního. Já to úplně odtrhávám, odděluji. Pak, když se vám podaří udělat to kovový, tak to jde do toho kovu. Já se pokusím, jak už jsem tady naznačil, napsat nějaký článek právě, jak jsme se bavili do informačního listu, zkusím zjistit, jestli Ecocom by byl ten pravý, kdo by pořádal něco takového, pokud na to mají prostředky, a domnívám se, že by mohli mít, tak já se tam znám s několika lidma, s rovností, třeba Tomáš Zástěra z Karlíka tam pracuje, tak se můžu zeptat, jestli něco takového nepořádají, pokud ano, tak proč ne? A pak jsem chtěla teď... Můžu jenom technickou, když tak je na internetu web samo sebou třídím a tam najdete jakýkoliv dotaz odpovědi, když nevíte, co kam třídit, tak tam mají, prostě tam odpovídají, nebo tam spoustu těch věcí už podle jména dá se dohledat, to je tam napsané do jakého kontejneru. Tak jsem vám chtěla všem poděkovat za to, že pamatujete na nás seniory a že prostě díky vám můžeme si dělat ty zájezdy, které jsou velice oblíbené a prostě pro seniory je to velký pomazení po duši. A ještě jednu věc. Teď vyšly nějaké ty nařízení s koronavirem. Jaký to bude mít tady pro naší obec dopad, protože my třeba máme v infocentru teď před prodejem vstupenek na různý akce. Já bych nejprve moc děkuju za pochvalu, to jsme rádi, a já pak děkuju vám a všem dámám, co pracují v infocentru, protože to je krásná nezištná pomoc, která tady si opravdu ceníme. Děláme to rádi. A co se týče toho koronaviru, já už jsem to zmiňoval na začátku, teďka je vyhlášeno to, že vlastně jsou zavřeny základní a střední školy, takže u nás zůstane pouze mateřská škola, protože i základní umělecká škola je základní školou, zatím otevřena a neměli by probíhat
probíhat jakékoliv akce vyjma zastupitelstv a schůzí zastupitelských orgánů, ty jsou povolené, kde se schází víc než 100 lidí. To znamená, akce typu divadlo bohužel se budou rušit, jo, pokud je to akce, kde je víc než 100 lidí. A tady třeba, co jsou ty koncerty? Zítra o tom, protože to je aktuální věc, zítra o tom budeme mluvit s Andreou. Bojím se, že tyhle akce bohužel asi budou taky muset být zrušeny, ale nevím, jakou ona tam má účast, ale je to něco, kde hrozí v vozovkách, že je 100 lidí, tak to budeme muset zrušit. Ale pokud je to něco menšího, tak ne, asi podle situace. Zítra to s ním proberu. Takový ty komorní akce asi není důvodu. Tam je. Tam je asi otázka, jestli nadefinovat, že se prodá maximálně 100 stupenek a vyhlásit, že akce se konají, obecně se konají, ale prodá se maximálně 100 stupenek a tím bylo jasné, že to bude. Aby se nespekulovalo, jestli ta akce bude mít tolik lidí nebo nebude, či vyhlásit jasný pravidla. Andrea Kudrnová udělala
velkou část Vručov, kde jsou ty prvorepublikové vily. A tak jsme si říkali, že by možná bylo dobré k tomu ještě udělat takovou nějakou legendu, kde by ty vily byly popsané, nebo kde by bylo napsáno, já nevím, číslo 141, že patřilo, já nevím komu, nebo tohle, jestli by bylo ještě možný případně nějak. Bych teda poprosil asi tu kunsthistoričku, teďka nevím, Šárka, nevím, jak se jmenovala dál, která zpracovala tu knihu o Dobřichovicích, aby dělala nějaký takový výcud z toho, protože to je skvělá publikace. Takových těch významných, to by bylo fajn. Dobře, bereme si to jako jeden symbol, paní Janušková. Tak jo. Takže já všem děkuji a teďka už definitivně mám tu čest ukončit nejkratší zastupitelstvo, které pamatuju. Děkuji vám a přeji hezký večer.